jdu, hlavně to chytnou ten gangstra. Malba, jo, pořádně to tady, kámo, rozstřílím. Hele, Danglesy, ježišmarja, co zase děláš, potřebuji tvoji pomoc a to rychle, prosím. No tak, Danglesy, víš, že jsme přece bráchové, nutně potřebuji tvoji pomoc. Ale, bratříčku, co chceš odbouchnout? Není problém, kvůli si budu mít takovou radost a složíš se na zem. Budeš se válet ve vlastní moči, teda co? Co, Danglesy? Já jsem tě spíš chtěl něco poprosit, protože ty jsi docela dobrý v tvoření her a já bych potřeboval to nejšílenější murder mystery, je to možný? Prostě, aby to bylo v Brugavenu, ale spojený s murder mystery. Ty krávo, no kámo, tak to nevím, hele. Jako zní to dost zajímavě, že bych tady z Brugavenu udělal murder mystery mapu, no ale... Kámo, kolik za to dostanu? Však ani kurže za den bude hrabě. No sakra, toho jsem se přesně bál. Hele, já teďka nemám jako moc peněz a kolik za to chceš? Ne, tak co třeba takových 10 000 robuxů, to by šlo, ne? Ježíš Mariano, dobře teda, ale budu tě kontrolovat, Danglesy. Chci, aby to bylo fakt úplně kvalitní. Nejlepší murder mystery mapa a taky, aby si to mohli zahrát fanoušci. Tak to není problém, kámo, uděláme teda společně s Junglesem murder mystery mapu. No, jestli si ji budete chtít zahrát, tak koukejte až do konce, protože možná si budete moct zahrát s náma společně. Jo, přesně tak, Danglesy. Konečně první murder mystery s fanouškama. Mluv za sebe, já už jsem si má hrál, ale dobře. Tak jo, jdeme to vytvořit. Tak jo, klasicky vám představuju Brugaven. U Junglese na kanále jste si mohli všimnout, že už tam nějaký ten Brugaven měl postavený, ale dneska uděláme o hodně lepší, jo. Nejprve základem je postavit teda tady nějakou speciální bariéru. No a musíme se taky rozhodnout, kde murder mystery bude probíhat. Já si myslím, že murder mystery by mělo probíhat tady v tomhle úseku, kámo. Počkej, co je tady jako? Co je toto? Smažte to. No nic, tady v tomhle úseku nemocnice, hasičárna a ještě radnice. Nejprve teda postavíme bariéru. Tak jo, máme tady klasický blok. Kámo, je tady i kill blok, jo. Tenhle blok by vás normálně odkrágloval, to nevím, jestli dělat, protože to by bylo teda totálně extrémní. Ale vezmu prostě tady ten blokec, trošku ho zvětšíme, takhle, dobrý. No a teď tenhle blok musíme přebarvit na červeno, aby jsme měli červenou zónu. Jo, to je ono. Jenom to není všechno, protože já chci, aby byl takový průhledný, jako u toho Egg Huntu, takže dáme tady průhlednost. Tak, tohle si myslím, že by šlo, hoši. No nic, musíme hlavně postavit obrovskou hranici. Dobrý. Podíváme se na to takhle krásně z vrchu a jdeme, hoši, stavět. Tak, hranice teda, začátek bude někde tady, uděláme pořádnou tlustou, jo. Vítám vás teda v Murder Mystery Brugavenu. No, tohle bude přímo Brugaven Murder Mystery. Tak, já si myslím, že tohle bude taková malá mapa, ale totálně drsňácká, protože tady budou teleporty, budou tady úplně šílené věci. Tak, tohle by šlo, uděláme takhle velkou hranici, však proč ne? Dobrý, hodíme semka takhle druhou, ta bude tady. A sakra, ale tam máme ten oblouk. Dobrý, jak já to hodím třeba semka, kámo, no, dobrý, oblouk bude tady, teďka to nakopírujeme semka, zarotujeme do boku a spojíme. Tak je to, tady přidávám teda poslední blokádu, hlavně tam musí být ten oblouk, hoši, takže to tady možná ještě takhle prodloužíme, ale jinak je to za mě úplně ideální. A pozor, tady bude takový tajný průchod, kterým se můžete dostat až semka, tady to bude fakt jako zajímavý. Kámo, tohle je úplně ideální, teďka to schválně ukážu Junglesovi, jediný problém je, že vy se vlastně spawnete tady, jo. Jak se dostanu do té blokády, když tady nemám spawn, sakra, to bych chtěl ještě vymyslet. Když se budete chtít dostat do téhle murder mystery mapy, tak je to vlastně úplně následovný. Tady budou takový teleportační dveře. Tohle jsou červené dveře, do kterých vstoupíte. No a u modrých dveří se objevíte teda v nějaké zóně. Já si myslím, že bude nejlepší, když to dáme tady jakoby nahoru, jo. A pak s vaší postavou budete jumpovat prostě semka. Každopádně jumpneš tady teda dolů a tady to celý začne. Nem to ukázat Junglesovi, jestli se mu to líbí. Tak, takhle to nějak bude cca vypadat, jo. Tady je ten portál. Jungles, jsi tady. No jasně, Danglesy, ale já mám nad levou nějaký nápis. Ježišmarja, tady jsou jména, to samozřejmě odstraním, to není problém, kámo, to by totiž hrozně pomáhalo. No teďka vyjdi do toho portálu. Ty krása, ale Dungles vypadá to dobře. O, co? Ty vado, to normálně funguje. Tak vidíte sami, jak normálně nás to teleportovalo. Ty krásu, teleporty v Murder Mystery teda fungují skvěle. Tak, blokáda je úplně ideální, nebudete se
se moc dostat teda ven. Hej, já si myslím, že tahle mapa bude obrovská. Jako bude to určitě stačit, tak se na to už podívejte. Máte to takhle celý kolem dokola. No a tady v těch budovách se budete schovávat. Teďka tam ale jdeme přidělat speciální věci. Au, Jungle City, to je úplná paráda. No tak snad vím, ne, jdeme to vylepšit. Tak jo, máme tady teda už takhle luxusní mapu. A první věc, co bude, tak tady ten hrob bude úplně jako profi, jo. Tohle hrobu budete moc využít, takže normálně to tady odstraníme. Uvidíme, jestli to půjde, ale potřebuji tady prostě odstranit tu čuznu. Wow, dobrý kámo. Tady normálně proskočíš dolů, doufám, že tě to nekilne. Tady dáme prostě nějakou zeď a budeš se moc tunelem někam dostat, takže tady bude prostě nebezpečný tunel, jo, tady v tomhle hrobu, takže bacha. Možná bych tam mohl dát ještě nějaký keř, jakoby, aby to nebylo tak viditelný. Tak to nevím, kámo. Ale možná bychom tady mohli dát nějaký keříky, že jo, v kterých se budete když tak schovávat. To nebude zas tak na škodu. Já si tady ty keříky schovám a uvidíme. Každopádně tady takhle dáme kytičky, prostě jakože tady všichni zdechnuli a to hlavně z té hry Murder Mystery. Tak, co tady s tím, to nepotřebuju. Jdeme vytvořit tenhle speciální tunel, kterým když tak prolezeme. Tohle je když tak mapa, kterou uvidíte u Jungles na kanále, jo. Jungles to nebude hrát, takže být váma, tak dávám pozor, protože to bude dost důležité, abyste věděli, kde co je, jestli chcete fakt jako tuhle hru vyhrát. Tak, dobrý. Plošinu tady máme teda už jako připravenou. Tady bude teda ta šachta, kterou teďka vytvoříme. No a hlavně musíme vymyslet, kam to povede. Já si myslím, že by to mělo jít do nějaký bezpečné zóny a to je třeba někam semka. No prostě byste se měli dostat fakt na nějaký safe place a aby to tak jako přímo vedlo. Možná tady do hasičárny, kámo, by to nebylo tak špatný jako. Kamaráde, co kdybyste se objevili přímo tady za televizí? Ty krávo, ale to jako nebude tak špatný, to zvládnu vytvořit. A nebo tohle, že by byly nějaký speciální dveře. Počkej, já to nějak vymyslím. Tak, tady bude taková nepatrná džuzna a samozřejmě ti, co to sledujou, tak to budou moc využít, jo. Když semka přijdete, tak si toho vůbec nevšimnete, ale šachta je jasná, tak jo. Teďka to semka jenom musíme navést, což bude trošku problém, tak. Ty krávo, to bude ale dlouhá šachta. Kamaráde, to dá docela práci, protože my to musíme hodit až někam sem. Ale je to úplně přesně kámo vypočítaný. Skoro vypočítaný, tady bude taková zatáčka, ale jinak dobrý. Tady budete mít prostě takovou dlouhou šachtu, já vám tady dám asi nějaký eskalátor, aby se to mohli rychle proběhnout. Tak dobrý, teď už tady jenom přiděláme stěny a bude to úplná paráda. Tak, stěna číslo 1 je postavená, paráda. Musíme jenom samozřejmě zvednout úplně ke stropu, ale aby to nešlo vidět, jejda. Jo, dobrý, tak. A ještě to tady takhle fikneme, to je ideální, kámo. Tady bude stěna číslo 2, easy. Doufám, že to taky nejde vidět, kámo, to prostě nejde vidět, to je úplně ideální schovka. Já s tím mám totální radost, já jsem to hrozně dobře vymyslel. Dobrý, tady dáme poslední stěnu. No dobrý, skočíte semka, projedete tady tu šachtu, já vám tady samozřejmě budu muset dát nějaký světýlka. Tak, nejlepší bude, když vám semka dám takovýhle lucerničky. Já doufám, že to nebude moc jako nápadný. Tady jako ze začátku moc asi jako luceren nebude, aby to nešlo vidět, že je tady teda nějaká schovka. Tak, ukáž. Jo, to je ono, kámo, to vůbec nejde poznat. Skočíte semka, no a tady už budete mít krásnou cestu. Skrytá cesta lucernama, easy. Doufám, že se tohle bude Junglesovi líbit, protože to vypadá fakt luxusně. Ty krávo, mám z toho fakt jako radost, že mu můžu stavět mapu, kterou použiju do videa. Tady teda bude cesta, ještě bych tady měl dát něco jako zrychlovacího. A to budou samozřejmě speedpady, jo. Já si myslím, že 50 speedpad bude úplně jako stačit. Nebo dáme 100, to bude zajímavější. To tady na vás bude hoši čekat. Jak se na to postavíš, tak je to totálně zrychlí. Dáme to i na druhou stranu samozřejmě. To jako by bude schválně, aby to tady nemuseli tak dlouze procházet. I když to není tak dlouhý, samozřejmě to používat nemusíte. No dobrý, ještě než semka pošleme Junglese, tak se jdeme teda mrknout na tu naši skrytou místnost. Základem je, aby jsme teda oskoušeli z obou stran, jestli si to jakože každý nevšimne. Pak tady budeme muset přidat samozřejmě zbraně a nějaký speciální itemy, ale Murder Mystery se nám teda bude tady hodně dobře hrát. Samozřejmě proti vám si to rád zahraju. Takže, vidíš to, kámo, to vůbec nejde vidět. No ale jakmile to přeskočíš, já taky tam džuzna. Kámo, tohle si nikdo nevšimne. Jsme tady. Kámo, paráda. OK, tak to je dobrý speedpad, jenom mě teďka nedošlo, že vy takhle budete muset běhat pořád. Kamo, já tady ten speedpad možná oddělám a spíš vám tady dám takový ten speed coil, že tady jako získáte tu super schopnost. No, semka dáme potom asi nějaký žebříček nebo něco. Tak místo tady těch speedpadů dáme teda spíš jako speed coily, protože tohle se mi jako
příběh vůbec nelíbí, že byste tady takhle pořád běhali. Takže tady budete mít speed coiláka. Ty krávo, to svítí jako prase. No dobré, ale jde to vidět. Tak, tady budeš mít speed coil, kterým budeš moc běhat. A teďka ještě teda vám tady dám nějaký blok, abyste vyskákali nahoru. Nebo vám tam dám jump coil možná, abyste se dostali nahoru. To bude ještě lepší. Jump coil. Tak pomocí jump coilu si normálně vyskočíš nahoru, aniž bys něco řešil. Takže tohle máme ready a teďka jdeme na samotný murder mystery. Tak z murder mystery tady máme nějaký věcičky, já si myslím, že z toho nebude nic fungovat, jo, ale tady máme ten colt, pak je tu klasický nožík. Každopádně jakoby symbolicky bychom to tady někde měli přimontovat, že je to tady prostě jako murder mystery, hoši. Já to přidělám třeba tady k tomuhle oblouku, to si myslím, že by se docela hodilo. Dáme to třeba semka, no a prostě to uděláme tady úplně ve velkým, chápete? Murder mystery nůž, všichni ho určitě poznáváte, aby každý viděl, že tohle je pravý murder mystery a nejenom Brookhaven. Tak, vypadá skvěle, kámo. Tak, připnul jsem to tam, aby to krásně stálo. Tady se teda budete koukat na tenhle speciální nůž z murder mystery. Tak, a colt šupneme třeba tady na nemocnici. Takhle ve velkým. Jo, dobrý. Jenom prostě tak symbolicky si myslím, že by to tady mělo být takto jako nějak přimontovaný, aby každý věděl, že se jedná o tady tu hru. Dám to prostě tady, ať to vypadá pěkně. Paráda. Teďka vám tady ale určitě přidělám nějaký speciální věci, kterýma se budete moct tady posouvat. První věc je, že když půjdete do rengenu, kamu tak v rengenu, tady bude normálně speciální portál. Tak, tenhle speciální portály, si jenom to tady musím takhle. Jo. Kamu, tak tohle bude skvělý. Prostě musíš vběhnout přímo do tady tohle portálu, jo. Takhle tam vběhneš a to tě teleportuje dál. Já vím, vypadá to fakt úchvatně, jsem hrozně dobrý, jak jsem to vymyslel, takže vběhneš do rengenu a to tě teleportuje. Kam to uvidí, za chvíli si to vyzkoušíme. Tak uvidíte, kam vás to teleportuje a já bych samozřejmě na začátku ještě tady přidal věci, které budou potřeba. Takže máme tady mečos a ještě by to chtělo nějakou gunu. Nevím, kterou jakoby vybrat, chtěl by to nějaký colt. Moje oblíbený je prostě tady tenhle laser gun, takže dáme tady laser gun a když tak tady dáme ještě nějaký zbraně. Dáme tu ještě nervku, kámo, ta vypadá docela dobře. Pak tu máme tuhle laserovou zbraň, tuhle laserovou. No prostě to budeme muset vyzkoušet, že jo, která je úplně nejlepší. A ještě tady dáme radši M16. Tak, zbraně máme nachystaný, je tady nějaký teleport a ještě bychom tady měli určitě dát nějaký speed coily. Tahle hvězdička vám přidá neviditelnost, jo. Takže schválně vyzkoušíme, jestli to bude fungovat. Díky téhle hvězdičce bychom se měli zneviditelnit. A ještě je tady něco takového. Tak, nejprve vyzkoušíme tady ty dvě specialitky. Něco nás musí kámo zneviditelnit, prosím. Kámo, já to mám v ruce. Cože? Tak tohle úplně jako nedoporučuju, to nefunguje, sakra. Ale máš na mé hvězdu v ruce. No a úplně to vyseká a toto, pojď. Kámo, mě zmizela hlava. Ježišmarja, mě zmizela hlava. Co to má sakra znamenat? Tohle je jako invisible. No dobrý, tak děkuju, jako že jste sežrala hlavu. Tenhle věc vám normálně sežere hlavu a vůbec nic nevíte. No tak paráda. No každopádně na konci vám ukážu, kam vede tenhle drsnej teleport. To mám největší radost. Tak, skočíme přes tady tenhle hrobec. Kámo, máme tady teda ten jump coil. Tady ta skrytá šachta vypadá úplně skvěle. Mám z toho radost, doši. Tak, vyskočí si normálně jenom nahoru. Boom! A jsme tady. Paráda. No a teďka máš hnedka tenhle speciální power, který můžeš využívat v murder mystery. Takže tady budete moc takhle skákat. Paráda. Ještě někomu určitě dám speed coil. No a jdem se mrknout na ty teleporty. Místo teleportu jsem vám tady hodil tenhle žebříkos, protože trošku to tady habravalo s těma teleportama. Jdeme přidělat speed coil. Tak, tenhle speed coil jste viděli už u junglese. Je to speciální a profesionální, ale kámo, já bych to chtěl dát semka do tady téhle skryté místnosti, jo. Budete tady muset vylíst, jo. Jediný co, tak tady ta skrytá místnost nefunguje a já bych ji udělal takovou speciálnější. Tak, dal jsem tady svoje speciální dveře, kterýma se tam když tak dostanete. No a je to na vás, jo. Když se tam teda dostanete, tak tady na vás bude čekat tenhle power speed coil, který je suprovej. Tak, je to skoro k nepoznání. Kam udělal jsem tam dát ještě takový ten černý kryt, ale tak to jedno. Tady takhle nastavíme tualeťák, aby vás to trošku zmátlo. Z toho
se když tak odrazíte. Tak, máme tu teda i skrytou místnost, dokonce dvě skrytý místa, což je za mě jako paráda. No a teďka tady uděláme takovej keřovej labirint, jo. Prostě tady v keřích se budete moc schovávat. Ty kravouši, tohle je docela dobrý labirint. Já jsem kadám labirint a díky tomu labirintu budete moc získat něco speciálního, nějaký speciální item. Jo, jungle si, máš se na co těšit, je tady toho fakt jako hodně. Tak jo, tady dole teda na vás bude čekat speciální labirintos. Tak, kolik tady máme vstupů? Jeden, druhý, jenom dva vstupy, tak to je easy, ne? Já tady radši takhle dám šipku, aby každý poznal, kudy se když tak dá vejít, jo? Tudy, tak, a na druhé straně bude vstup tady, tak. Máme tady teda dva vstupy do labirintu, do kterého teda nevím, jak se tam dostanete, hoši, to hodně štěstí. Tohle je nějaký super coil giver, jo, nevím, co to dělá, ale asi to z vás udělá nějakého super hrdinu. Schválně to zkusíme. No, Danglesy, tak jak to vypadá? Danglesy, dobře, ne, už ti zmizela tady ta věc nad hlavou. No to vidím, Danglesy, a počkat, tam je žebřík. Jo, to teda je, brácho. Teď se musíme jenom dostat nahoru. Nevím, jestli se to úplně vymakal, ale prostě po žebříku vylezete nahoru. A brácho, to dá hroznou práci, ne? No to ty rada. Lezeme po železe až úplně nahoru a jdem se na to podívat. Ty vado, ty jsi tam přidal nůž a tu zbraň. No tak je to murder mystery, brácho, tak to musí být ideální. Jda, počkej. Bacha uši, dávejte si pozor, kde spadnete. Junglesy. Junglesy, to je docela dřina. Ježišmarja, dělej to jenom na start, honem. Dobrý, jsem tady. Tak jo, ty da. Hele, já jenom potřebuji zkoušet ty zbraně, jo. Tady budete mít teda zbrojní průmysl a musíme ho zkoušet ještě ten teleport, ukaž tohle. Tady máme normální zbraň, to střílí, to se mi nelíbí. Hej, Junglesy, počkej. No, Danglesy, měli bychom zkoušet ty zbraně, ne? Však to zkouším. Jo, tak tohle je paráda. Chudák Jungles, ještě jsem chtěl zkoušet tohle. Kamu nervka? A to střílí jenom nervěci. Každopádně, kdo bude murder, tak bude mít klasický mečos, to už tady máme. No a tady tuhle ganu asi. Jak tohle by bylo? Ještě bych tady měl přidat jakoby sprinty, aby když držíte shift, tak můžete sprintovat. A já se podívat do nemocnice. Kámo, úplně skvěle je to propracovaný v každý budově, si všimněte, že něco je. V nemocnici je teleport, tamhle máte skrytou místnost, pasičárně další skrytá místnost, propracoval jsem to hodně. Tak jo, jdeme na to. Wow, kámo, jo, teleport, no je vás to semka. A tady dostanete docela výhodu, protože tady se dostanete nepříteli přímo do zad. Takže teleport vás hodí semka. Teďka bych určitě oskoušel teda tady tuhle šílenost, teda, že bych to přeskočil. Kámo, to je fakt úplně crazy labirint. No, Dangle si už běžím. Tak dělej, počkej, já tady musím projít. Tak, labirintos, kámo, kde to máme? O, co to? Dobrý, tak tady dáme asi nějaký jiný coil, protože tenhle je rozbitý, sakra. Proč to nic nedělá? A u mě to doma schodilo. Tak tohle je úplně k ničemu coil, dobře, aspoň to budu vědět. Každopádně tohle se objeví v dalším junglesovým videu, mějte se. Jo, a když tady bude 3000 lajků, tak si to s ním budete moc zahrát.